Čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget. Máme tady hned z začátku máme novou postavu půjčenou od Blackheata. Každopádně je to mák na S10 a našeho monstra na S3. Tak hned z začátku chci říct, že nemám houby a nemám je znova jak dobít. Teď mi to nějak nevyšlo, takže prostě budeme se muset smířit s tím, že už začínáme zase trošičku chudobět, jakože ve hře, takže máme jenom 2000 goldů a za to si teda tady nic moc nekoupíme. No každopádně zbraň 9000, ale není lepší, protože tadyto je hůl z podzemka. Měla by být i docela lepší, má navíc inteligenci navíc, což by nám mělo docela dost pomoct. Ale opravdu já ji nebudu kupovat, jenom kvůli tomu prostě nebudu ji kupovat. No, v tomto díle si nic moc neřeknem, každopádně můžete vidět, že jsem si koupil životy plus 25%, ten elík působí až do 4.1., což je teda na 6 dní. Počkat, na 7 nebo na 6, nevím. No každopádně si sem napíšeme, no já si to napíšu potom. Kdo si mě chce přidat na S3 nebo si proti mě dát zápas, tak můžete na tom Blackheatovi i na Monstovi, takže na S3 nebo na S10. Já napíšu do popisku videa jména, no těch obou postav a světy k tomu, no takže tak. Jak tady vypadá teda ty. OK, každopádně v tom cechu je hodně dobrých hráčů. Tím pádem myslím teda jak mágy, tak toho velitela. Velitel tam je hodně dobrý, to vážně jakože fakt, že jo. Když se teď na něj, no počkejte, já zkusím potom zaútočit na dalšího z podzemka u Monsta. Snad nám to vyjde, protože v minulém díle nám to vyšlo, podzemko padlo teda, tím myslím toho sráče, co nechtěl vůbec padnout, a potom, když už jsme použili elíky, tak už konečně padnul. No, každopádně, nechci tam žádný 505 error. Každopádně sklo tak ještě nemáme pozbíraný, což mi docela mrzí. Nemůžu za to, ale furt mi do hospody nechtějí padat, mi tam nechtějí ty skla. Každopádně tady ten víkend by měl být Epic Event, myslím. No, XP Event. Jo, teď si nejsem jistý, počkat, vidíte to. Jo, vidíte to. Aspoň vidíte, že jsem si pouštěl na YouTube něco. Každopádně to nás teď nezajímá. Zkusím teď včera obchodu, ale pokud by tady byla něco na tu inteligenci, něco většího, protože mi to přijde docela málo, teda 157 peněze. O houby do toho nechci dávat. Každopádně, jo, jasně, hraj si. Párem mi nic nebudeme o tebe kupovat. Za minutu nám končí teda ten quest. V podzemku se to nějak nezměnilo, zkoušel jsem toho draka. Bylo už pár kritiků a nezbývalo moc, abych ho dal. Každopádně tady ten ještě bude docela těžký. Ale zase už budu rád potom, až ho zase teda odsvakáme a dáme konečně tady to 4. podzemí. Potom už teda zbývá tady ty 2 a potom už konečně bude věž. Jo. 16.6.2013. To asi nejspíš vyrobil. Tak, ale podíváme se do síně slávy na S3, protože tam jsem se nějak moc nezměnil, jsem na 20. 590. mi furt bavilo vlastně, no, tady to úplně nemohlo, omlouvám se, že jsem teď najednou vyvolal akorát vlastník, no, toho Blackheata, takže já mu, počkejte, já mu rovnou do videa mu zavolám. Tak se to vezme. No každopádně má tady docela dobrý ty věci. No. Ale akorát točím a říkám o tom, jak se mi půjčil tu postavu. Jo.
No takže se tady s tím můžete vidět. Jinak v popisku videa bude jeho Skype, pokud si s námi chcete zakecat. Hrajeme i lolko, který si s náma můžete zahrát. No a tady vidíte teda jeho postavu, je to 85, za chvíli už bude 86. A vlastně tak. Tak. No, nápadu zbrojiny. Tady v tom díle se nic moc nestane, protože bohužel houby už jsou zase pryč, takže nic moc nebude. No každopádně na S3 můžeme vlastně toho draka zkusíme, no on nám dal kryta. Na druhýho, no tak to je pak prdeli. No. Takže jo, pro tento díl by to bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like. Já se na vás budu těšit u dalších videích a mějte se a zatím.